Ahoj děti, podíváme se na stranu 13, prohlížím si úvodní žlutý rámeček, co zde vidím, písemné sčítání, písemné odčítání, ale pozor, jsou to trochu náročnější příklady, než jsme doposud počítali. Pojďme se podívat na video na podrobnější výklad. Tak, Příklad 827 plus 8 je to sčítání, protože zde není žádné znaménko. Jednotky jsou pod jednotkami, desítky, stovky. Začínáme kde? Sečteme jednotky odzadu, ze spoda nahoru. 8 plus 7 rovná se 15. Pozor, 15 je dvojciferné číslo. Jak to zapíšeme? No, napíšeme pod jednotky pouze pětku a jedničku přidáme k desítkám. Nyní sečteme ty desítky, takže máme tady 1 plus 2 rovná se 3. Zapíšeme trojku. No a nakonec sečteme stovky. 0 plus 8 rovná se 8. Osm. Napíšeme osmičku. Takže příklad 827 plus 8 rovná se 835. Nezapomínejte opravdu jednotky pod jednotkami, když to budete zapisovat. Tak, pustíme se do odčítání. 273 minus 5. Když odčítáme písemně, tak zde znaménko minus musí být. Opět jednotky pod jednotky, desítky, stovky. Tak, a jedeme odzadu ze spoda nahoru 5. A kolik je? 3. A to nejde. Takže jsme si půjčili desítku, pět a kolik je? Třináct, to už jde. A osm, napíšeme osmičku a tu jedničku vrátíme k desítkám. Jedna a kolik je sedm? A šest. Napíšeme šestku. No a dokončíme počítání stovkami, odečteme stovky. 0 a kolik je 2? A 2. Tak výsledek příkladu 273 minus 5 je 268. Tak tady je ještě závěrečný přehled. Důležité, abychom psali vždycky jednotky pod jednotky, desítky, stovky. No a připomenutí sčítání odzadu ze spoda nahoru plus odčítání odzadu, ze spoda nahoru a kolik je. No a pustíme se do prvního cvičení, abychom si to vyzkoušeli. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Tak na ní, abychom nezapomněli. Tak, není zde žádné znamenko, jedná se o sčítání. Tak, 6 plus, ze spoda nahoru, blbnu, 9 plus 6 rovná se 15, takže pětku zapíšeme, jedničku připočteme k desítkám. 1 plus 5 rovná se 6, 0 plus 4 rovná se 4, takže výsledek 465, ale nesmím zapomenout na tu zkoušku správnosti. Takže Odzadu odčítáme 465 minus, to tam musí být, 9. Tak potrhneme rovnou čárou, nejlépe podle pravítka, a jedeme. 9 je to odčítání, a kolik je 5? To nejde. Takže já si půjčím jedničku a udělám z toho patnáctku, nebo jedničku, desítku si půjčím. 9, a kolik je patnáct? A 6. Když jsem si něco půjčil, musím to také vrátit. Půjčil jsem si desítku, vrací mi ji k desítkám. 1. A kolik je 6 a 5? 0. A kolik je 4 a 4? 456, 456, počítal jsem dobře. Takže ještě jeden příklad. Tak a teďka bych to nezapomněl. Ze spoda nahoru. Sčítám. 0 plus 5 rovná se 5, 6 plus 3 rovná se 9, 0 plus 7 rovná se 7, zkouška správnosti 795 minus 60, takže pozor. 0 to jsou jednotky pod jednotky 6. Můžu to zapsat raději takhle odzadu, abych opravdu napsal pod sebe. Tak, potrhnul jsem a počítám odčítání 0 a kolik je 5 a 5, 6 a kolik je 9 a 3, 0 a kolik je 7, 7. 735, 735, snad jsem počítal správně, to by nám jako ukázka stačilo u sčítání a teďka odčítání, takže odčítání ze spoda nahoru a kolik? 8 a kolik je 0? Nejde. Půjčím si desítku. 8 a kolik je 10? Ano, to už jde. A 2. Desítku vrátím k desítkám. 1 a kolik je 7 a 6? 0 a kolik je 5 a 5. Zkouška správnosti 562. K odčítání je sčítání plus 8 podle pravítka přímou čáru podtrhneme, počítáme 8 plus 2 je 10, zapíšeme 0, desítku přidáme k desítkám, 1 plus 6 rovná se 7, 0 plus 5 rovná se 5, 570, 570, počítal jsem dobře. Poslední příklad, na kterém si to ukážeme, no, odčítání a kolik je ze spoda nahoru 0 a kolik je 1 a 1, 3 a kolik je 6 a 3? 0 a kolik je 3? 3. Zkouška správnosti, 331, k očítání je sčítání, plus 30, taky to můžu zapsat takhle. Když si dám pozor, potrhneme a sčítám 0 a 1 je 1, 3 a 3 je 6, 3 plus 0 plus 3 je 3. Tak, ukázka skončila, výklad také, kontrolují. Tak, jsou zde další příklady. No, já si myslím, že tohle už je trošku náročnější, musíte si dávat pozor, co říkáte, jak to zapisujete, co si počíte, co vracíte. Já si myslím, že to zvládnete.